Tady si musí každá žena připadat doslova jako princezna. Jsme v The Dress Prague s Barborou Snopkovou Haberovou a budeme si povídat jak jinak než o módě a o tomhle krásném konceptu, který nám určitě ráda představíte. Na začátek mi řekněte, Báro, jak se vrcholová manažerka hokejové Sparty dostane ke krásnému oblékání. Dobrý den. Tak ono to je jednoduchý, protože málo kdo vlastně ví, že já už 12 let jakoby podnikám v modě. Vlastně mimo tady The Dress mám ještě 3 obchody s modou, 2 v Plzni a 1 v Liberci. Takže moda je takovým mým celoživotním koníčkem. Takže to bylo víceméně jako velmi jednoduché, jako dostat se tady jako k šatům a jako dělat něco, co vlastně pokračuju a každou ženu baví. Pojďme říct o tom konceptu, protože vy nejste v úvozovkách jen půjčovna krásných luxusních šatů, tak jak ta myšlenka vznikala a jak to tady funguje? Tak ta myšlenka vznikla tak, že vlastně sama jsem hodně zvaná jakoby na akce a když jsme řešili třeba s kamarádkou, kde si půjčovat šaty, nebo že už jako opravdu se vám nechce ty šaty jako neustále kupovat a sama moc dobře víte, ta Praha je malá a na ty akce chodí pořád stejní lidé a jsou zvaní pořád stejní lidé a aby se nastalo fopa, že vlastně si budete brát jako na ty akce stejné šaty, tak jsem zkoušela hledat i půjčovny, kde by se šaty daly půjčit. A vlastně jsem zjistila, že na trhu byla taková nějaká, která by mě vyhovovala jedna a tam jsem si vybrala vlastně jedny šaty. A já říkám, no dobrý, tak mám vyřešenou jednu akci, ale co dál, že? Tak jsem říkala, tak jsme se nějak jako zamysleli, říkali jsme, no tak jakoby co teda nevymyslet jako něco jako jinýho, prostě jako jiný koncept. A ještě jsem to brala vlastně tak, že jako každá žena je nějakým způsobem jako zaměstnaná, je v práci a vlastně teďko já ještě k tomu bydlím za Prahou a říkala jsem si tak a teďko jako já, když pojedu jako za Prahu, jako se převlíct, teda namalovat a zase se vrátím prostě zpátky jako do Prahy, tak potřebuji minimálně 3 hodiny jakoby času, abych tohle všechno zvládla. Takže jsem to pak řešila složitě vždycky v kanceláři a prostě bylo to takový jako náročnější. Tak jsem vlastně se vymyslela tady ten celý jakoby koncept, kde vlastně každá žena může přijít a my v relativně krátké době, když je objednaná, tak ji můžeme vlastně jakoby připravit na celou tu akci, že opravdu sem přijde rovnou z práce, tak jak je oblečená, může se tady u nás dát sprchu, prostě my ji nalíčíme, půjčí si šaty, doplňky, zavoláme jí taxíka a odjede na akci a vlastně ty potom její věci osobní můžeme doručit druhý den třeba domů nebo do práce messengerem, kam je prostě potřeba. Čili to je takový příběh popelek, řekla bych, úplná nádhera. Řeknu si, že přijdu a vy tady ze mě uděláte úplně nového člověka. Jak to třeba dlouho trvá? Nebo ta žena přijde, nemá ještě ani předvybráno? Řekněte jeden takový příběh. Tak je to různé. Jako většinou ty ženy si ty šaty přece jenom nechávají úplně na náhodě, takže si třeba předvyberou jako dopředu a i tak, aby vlastně jakoby byly, protože něco jiného je, že máme jako skoro kompletní nabídku na netu, protože na webových stránkách, ale jako říkám, teď jsem o víkendu objednávala dalších 16 šatů, takže jako ty šaty pořád jsou tady jako nové a nové, aby jsme měli jakoby velkou nabídku. Takže může se stát, kdyby přišla jenom tak jako na blind, že třeba ty šaty, které si předvybrala na netu, tak vlastně nebudou. Tak je lepší si jako zamluvit, vyzkoušet dřív, kdyby tam byly nějaké potřeba drobné úpravy, tak to jsme taky schopni zařídit. A vlastně potom jako si domluvíme termín na make-up a na všechno a vlastně opravdu potom jako už já nevím, za hodinu a půl jakoby prostě s make-upem, s vlasama, s převlečením může dáma opravdu tady odsaď odjíždět jako princezna, jako na akci a vlastně bez jakéhokoliv stresu. A nepozná se, tady z ní uděláte nového člověka. Tak to úplně jako, my nechceme ty lidi úplně jako měnit, ale bude se cítit prostě jako moc hezky a bude tady opečovávaná. Společenská sezona je pomalu za námi, takže vy nejlíp víte, co bylo trendy a co lidé nejvíc žádali a jestli se to stýká anebo liší. Tak je pravda, že už je skoro za námi. Já jsem měla to štěstí, že jsem navštívila jako několik společenských akcí. Musím říct, že jedna byla i v zahraničí, protože jsem právě z nějakých důvodů chtěla jsem vidět, jakým způsobem to funguje, tak jsem vlastně navštívila i Vídeňský ples v opeře.
Takže to pro mě bylo takový opravdu jako wow akce. A pak vlastně jakoby spoustu jakoby i jakoby plesů akcí tady, takže právě i, jak jsem říkala už předtím, že jsem tento víkend nakupovala dalších 16 šatů, tak jsem se snažila přizpůsobit trošku tady jako české mentalitě, protože já jsem všechny ty šaty, jich tady přes 360 momentálně, tak jsem nějakým způsobem jako vybírala jako i podle sebe a jako aby se mi to líbilo, aby jsme byli trošku jiní než vlastně standardní půjčovny, které tady jsou, jako a já tomu navíc nazývám tomu takové ty dortové šaty, tak jsem chtěla, aby opravdu jsme šli trošku trendem jako jednoduchosti, siluety, elegance, ale není to o tom, jako že budete, dejme tomu nějaká stroha, ale je to o tom, že prostě to posuneme trošku někam jinam, ale vlastně když jsem navštívila tady několik těch akcí, tak jsem říkala, že přece jenom jako asi potřebuju doplnit tu nabídku i o ty šaty, které stále ty dámy nosí prostě na plesy. Takže a to teď zmiňujete takové ty dortové, nebo čím jsou teda české ženy typické pro to plesové oblíkání? Je to ta zdobnost, bych řekla, že pořád jakoby převládá jakoby ta zdobnost, že to úplně není třeba o takovém opravdu jako není to o střihu, není to úplně jakoby o eleganci nebo o nějakém výrazném prvku, které ty šaty budou mít, anebo to může být výrazný doplněk, že jo, ale je to opravdu o tom, že české ženy chtějí opravdu mít ty kamínky a ty větší sukně a to nám tady v nabídce chybí, ale během týdne doplníme všechno. Závěrem, Báro, jaké šaty tady z té úžasné nabídky za vás jsou třeba ať už nejdražší, nejkrásnější, nebo co vy byste si oblékla, pak se na ně podíváme blíž s kamerou. Tak já, jak jsem říkala, tak já mám ráda takovou tu eleganci, tu čistou jednoduchost, takže těch šatů takových je tady dost, ale nejdražší, tak máme tady šaty vlastně jako Christian Dior, Valentino, Dolce Gabbana, opravdu je tady spousty. Pak, co já třeba osobně mám velice ráda, tak právě jsou šaty značky Solas London, kde jako opravdu je to o jednoduchosti, čistotě, ale nějakém tom detailu, kde třeba opravdu si té ženy všimnete, že opravdu má trošku jako jiné šaty.